Vítám vás u naší empirské série za Nizozemsko. Myslím si, že asi není třeba představovat vůbec předchozí díly nebo něco tady vymýšlet s tím. Všichni mají ty dobrý lodě, jenom já se tady stále flákám. Říkám, že aspoň tady bych mohl něco. Mám tady tu loděnici. Tak možná i tady trochu přispěju s loděma, ale asi to nebude úplně třeba. Spíše bych rád vyhnal tady ty Italy. Ale na to musíme nabrat síly. Pak bych byl rád, kdyby ten Hanover se trochu rychle zpamatoval. Jde ve vládě ta odolnost vůči okupaci, no, to je nejhorší, že to klesá potom prostě jenom po jednom. To mě asi nejvíc na tom vadí. Ty daně jako dobrý, no, prostě musíme se s nějak poradit, ty katolíci taky nepomáhají zcela. Ale dáme tady ten palác, to nám přidá na represi. Něco doverbujem, hodně bych toho naverboval. A taky mi napadlo, že bych více podpořil tu Ameriku vojensky. Vzhledem k tomu, už víte, co tady všechno vlastně můžu, tak bych si hlavně opravil ten muniční sklad. Vlastně celý to tady poopravoval. A vrhl se na ty Indiány. Pak bych mohl do toho New Orleans a takhle. Zároveň já jsem i tady v Karibiku lodě. Takže bych se rychle mohl vylodit tady u těch Španělů. Prostě bych kompletně Španěly vyhnal odtud. Pak bych si zabral tyhle ty, že jo, provincie, co tu jsou. I ty Indiány bych prostě vyhnal. To mají Italové. Oni Španělé prodali Italům tohleto. To jsou bídáci. Ale dobře, no, takhle by to teda šlo, plán máme. Teď hlavně s tím nějak rozumně naložit. Já to rychle popoženu. Prusáci se neflákaj. Stejně nám zbývá, co jsem koukal, a ještě dobít 19 provincií, nebo 19 prostě sídel, abychom vyhráli kampaň. Což si zase říkám, že nemusí být tak moc. Hele, to bychom měli potopit, ale. Takže asi začneme námořní bitvu, abych na to nezapomněl. No, ty mi tady budou furt měla neplechu, ti samozřejmě taktéž. Benátčani, ty pláho, ty posilujou to vojsko. Ale ty Italy tam, ty bude slušný. Ale se to zbouřilo. Teď se to nějak šprajclo. A? Výborně. Španělé jsou fuč. Ty bláho, to je paráda. To víme teda, ano. Technologii jsme zkoumali a... Yes! Super. Povstal nový národ, Piráti. To jste mě fakt nepotěšili. Vracej si, Piráti. Neapol, Sicílie, dobře. S tím, abychom si... Arcibiskup, ale s těma novejma bychom se mohli skámošit, co? Tady si přátelské, výborně. Pojďme se přátelit. Ne. Ale jednu dobrá, volil jsem špatná slova. Pojďme se přátelit. Technologii ti nemůžu dát, takže platby máme 15. Hele, dám mu pětku, víc ti nedám. Nabídnout. No tak to seš vyděraš, nebo co? On ti úplně změní návrh.
Tak to teda ne. Dobře. Chcete být takovýhle, tak buďte. Obchodovat se mu nechtělo prej. Ten Hanover taky ne, ale ten víme, že je pěkně zrádnej. No nic, takže začneme tímhle tím. Já se znám, takže opravit. Vojsko je v pořádku. To dořešíme potom. Námořnictvo. Jo. Jsou tam ty Indiamani. Což je super. Výborně. Já nevím, jestli to bojovat, ale asi ne, co? Nemusíme. No, vůbec ani nám neudělali ztráty nějaký. Paráda. Nazdar. To je velký pokrok, pánové. Velký pokrok. Paráda. Tohle je moc super. A vyšlo nám to akorát. Jo, takhle najmu admirála. To bychom ale tady mohli. Pěkně drahý, ne, ale. Tak to ještě vynechám. Tak to ne, to jste na mě trošku moc drazí. Co tu můžeme najmout? Určitě řadovku, tak to je už taková jistota. Máme málo dělostřelectva a mě docela voní ta liberka. Jedna houfnice, to se docela šikovala. Tři liberka, no. Hele, to je to rychlý dělo, zkusíme ho. Že se sem hodíme dělá. Nějakou tu kavalérii určitě moc rád. Dragouni, husaři. Jako asi by to nebylo na škodu, no. Povýšit naše kasárničky. Generálová, no. Jo, což mě vede k tomu, že bychom měli trochu pokročit ve výzkumu, no. A to potřebuju tu samozřejmě tu další školu. Což mě dovede do doktríně lehké pěchoty. Jo, minus výrobní cena, ale zase nám to zvýší údržbu. To není úplně dobrý, ale co tady je vynalezání? Fregata s kanonádami. Aha, krátký vzdálenosti teda. Jo, takže mají. Takže mají jakoby děla většího kalibru. Ale půli to dobře, no ale to mi úplně zase tak jakoby nedrásá nervíky. Nejvyšší rychlosti bitvy je dosah pohybu na mapě. Určitě bych šel do té záporné střely. Už bychom potřebovali něco většího. A tohleto. To mi úplně tak jako by nevoní. Prestiž sice, ano. Morálka během boje. No, asi sem koukneme už opodál trošku, co tu máme. Chtěla by to vylepšovat ty domky, aby jsme se zase obnovili, odemkli nový možnosti vynalezávání. Procenta bohatství. Kulturních budov.
No, asi to trošku takhle podsucháme, jak to máme. Ty vynalezáváš co? Jo, to je dobrý, to je dobrý. Všechno nám to furt se cpe do zisku, což jenom souhlasím. Takže tady jsem samozřejmě chtěl nějakou kavalérii a zase řadovku. Jak jsme na tom tady s vojskem? To se tady dovrbovává, máme dvoje kanóny, což není moc, máme 12 liberky, 3 liberka, tak bych mu dal asi ještě tady jednu houfnici. Jinak je tu plný vojsko teda. Doverbujeme zbytek. Dáme na plný počet. A tady se pohneme teda s tou budovou. Zatím asi nebudu moc spát do armády. Ty Italy, jak jsem potopil, to je parádní. A naopak si dáme tady nějakou řadovku. Protože je tu vidno, jak se opravuje. Je tu vidno, že tu granátníky si dělat nebudu. A já fakt tady uplácám řadovkama. Je to takový trošku lamácký, ale... Řadovka takhle blízko, no, to se bude zrovna hodit, to se bude hodit lépe. To se bude hodit lépe. Tady spíš snížím ten jeden nábor. A šoupneme ho sem ještě, tak. Až na to máme, budeme tam mít ty lodě. Samozřejmě by se nám asi měli, jo, zvedly se nám o dost zisky, protože nás teď furt neplundruje Španělsko. Což je paráda. Takže 16 000 pro nás, super. Zatím se nic nedoverbovalo. A já jsem se chtěl ještě podívat na ty prusáky tady v sousedství. Takhle vidíme krásně na Drážďany i na Berlin. Ty pláho, vidíte to? To je houfnic, má tam ty děla. Já nevím, já jsem vždycky takový zastánce, že ty jízdy se tolik nebojím. A právě naopak to, že má tolik děl, je docela nevýhoda. Úplně nevím, jako, jaký počet ideální je pro dělostřelectvo, ale řekl bych, asi jo, že těch 5 kusů, asi je to tak. Asi tak dobrý, má tam slušnou řadovku, my prostě musíme pak využít to, že budeme mít ty pěchotky zkrátka a prostě více, mnohem více. No a tady dole je štvou fakt ty Benátky. Oni teda dělají víc těch granátníků, což je málo početná teda jako jednotka. Bych vám to mohl ukázat, co i akorát to je tady asi... Máme tady. Jo, dobrý přebíjení, slušná přesnost, klasický osah, ale jich je jenom 60. Za to můžu asi ty granáty, ale... Kde to využijete takhle prostě v boji proti řadovkám? Oni sice ano, ty řadovce uškodí, to netvrdím. Ale když se podíváte, zas tak nad tou řadovkou nejsou a ty muži, počet mužů je rozdíl. Je rozdíl, jestli do vás vystřelí najednou 60 chlapů, nebo těch jejich třeba 40, že jo. Když to bude mít nějak roztažený, dejme tomu. Takže asi takhle, v jednoduchosti. Mě teda fakt mrzí, že on tam má toho fakt, ale fakt dost. Takže budu doufat, že mě nechají něco doverbovat. Ale já jsem teda rád, že jsem potopil ty Italy, ty tam dostali slušně. Takže dělat si tady flotilku, to se vyplácí. Ale musím mi držet takoby bokem, protože je mi jasný, že... Až si to AIčko všimne a uvědomí si to, že tady to úplně jakoby pro ně nehraje, tak se na nás vrhnou. Každopádně dáme další tah. Tady jsme se schovali pěkně s naší lodičkou.
A myslím si, že dobývat tu Ameriku bude výhodnější. Tady budeme postupovat pomalu v té Evropě, přece jenom ty národy jsou tu dost silnější a mají tady u nás toho dost. Ajojoj. Takže nám tady koukám asi zruší úplně příjmy. Trošku mě děsí teda tohle, ale mohli bychom to nechat. Aha. Ale já budíš, no. Trošku mě štvou nahoře ty prusáce, jako doufám, že ty Briti tam přijedou ještě teda. Protože já se vsadím, že to je, koukám, je to nějaký bůlí nebo co. Ale jak to... Co si troufáš, když mi jde? Oni mě chtějí úplně zrujnovat ten příjem, no. Já to vidím. Já to vidím. No my máme hodně slabý lodě tady totiž, no. To je ono. On vidí, jak máme oslabený to námořnictvo. Máme tam samozřejmě ty úplně zničený galeony a takhle. To je prostě na prd tohle. Má ty lodi skoro netknutý, že jo? Má tam teda brigy, no dobře. Má tu brigy. Dvě hodně dobrý, pak tu má ještě tady tu. Já úplně nevím, čím bych mu jakoby oponoval, no. On tu má fakt dobrý lodě. A stahovat se mi nechce, protože tohle je můj největší příjem zrovna. Ale asi budu muset, jako... Nelíbí se mi ten poměr prostě těch lodí, toho námořnictva, no, tady. A hlavně já tam mám jenom ty obchodky a ty nejsou, já to stáhnu. Stane se prostě, no. Mhm, dobře, no, tak mě za každou cenu chtějí zničit. Dobře, no, tak se jim jdeme bránit. Já doufám, že to nějak dokážu vybojovat. Evidentně je třeba více posílit námořnictvo, no. Bohužel. Tak, jak já to provedu. Tak ale ona to docela mrzí, koukejte se, nebo děravé křeše, to ne, není? Dobře, tak jakože tak spravili, ale moc toho nemá, jo, tu vůbec nemůžu vystavovat. Dělo je taky marný. Ach jo. Taky flujta. Ty flujty musíme vystavit kupředu a bojovat s nima. Se zbytkem je budeme podporovat naše. Až vážně to nedokážu se ty na lodě spojit proti nepříteli. No tak to... Tohle je peklo trošku. Máme si ty lodě takhle a počkáme se, až k nám připlujou, no asi. Je to děsivý, no. Že ty Indové mají takovouhle moderní lodě. Čekal bych u nich teda něco jiného, no, ale mají čtvrtý třídy, že už proti nám. To je to, s čím jsme krásně potopili ty Indely. Šestá briga, no. Má prostě bitevní lodě, no, když to já tady mám obchodní, no, všude. Proto tolik jsem vydělával, no. Obchodní loď jdou, no. Ale jo, když se postavíme mu takhle a budeme s ním bojovat, on nám hlavně jako první vystavuje tyhle ty jeho velký lodě, tak bychom je snad pobít mohli, no. Jde o to se mu postavit tak, aby jsme ho vždycky dostali do nevýhodné situace. Tak. Jo,
jo, budeme tady takhle mezi sebou a budeme se podporovat. Tady mají silný trup, nebo nejsilnější trup, který máme my. Tak se jim nějak postavíme, on kolem nás bude kroužit. Proto jsme tady takhle při sobě. Tak ale ona to snad teda podpoří obav, zničená většina děl, to chápu. Tu loď si zachráníme a jestli přežije, tak asi pošlu opravit. Bo celkově tady pošlu ty poškození opravit. A vybudujeme nějakou pořádnou flotilu, protože to vlastně nejde, oni vždycky někdo připluje. A už vás chtějí jenom ničit a vzít vám všechny peníze, že jo. Nemůžete mít nic, aby vám to nevzalo ajíčko. Ani hodně peněz, ani hodně muziky. Tak co, Faja? No ale to hodně podporuje morálku, jsou kolem naši. Je parádní. Jsme se možná mohli taky trošku přiblížit a pak to otočit. Jako věřím, že tato naše má velkou šanci na ním jakoby vyhrát. Díky tomu, že je nás prostě víc, že jo. Ojoj. Ale to je dobrý, že jsme takhle. Výborně. Tak zkus se otočit. Připojit takhle blíž. Když to schytá takhle tu palbu tím, že jsme k ní takhle natočený, tak to je docela pohoda. No. Vítej tady kolem nějaký mušky, to se mi nelíbí. No, ale známe už. To dáme jakoby do středu. No. Jo, on takhle, on má ty moždířový keče. No, teď se musím starat o ty jeho bitevky, no. Pěkně. No to vypadá, že ta řadovka možná má i horší dostřel, co? Ale jo, když takhle se budete držet s nima, budete po nich pálit takhle po dvou, to parádní celé. Možná tady přispěju ještě dvěma obchodkama. Zkusím něco nejvíc pocuchat. Ale oni nám dávají pekelně teda dost. Z to nezdá, oni mají mnohem asi lepší to. Ani na posádku je nedostaneme. Ale věřím, že kdybychom tady teď je dostali takhle. Zkusíme se co nejvíc vysunout se všema. Tyhle ty nás zatím trošku potankujou. Co nejít dopředu už se všema. A ty než doplujou, by to mohli dát naše. Tak pluj. Jsme pomalí kvůli větru, no tady. No nic, tak se takhle stáneme, protože to s tím větrem nedáme. Bych jenom zapil kartáč. To by tě mohlo docela slabit. Asi to nedáme, koukáme, že nám ten trup úplně padá. Úplně nám likvidou ten trup na těch našich lodích. Nevím no, vidíme, že třeba takhle obklíčíme, jestli to na to na ně bude mít vliv vůbec. Ne? Ale je prostě vědět, že nás úplně likvidují no, těma jeho loděma.
Dívejte, to ustupují ty naše, bohužel ty to nedají. Potřebujeme minimálně taky či čtvrtý třídy. Máme prostě slabý dělostředstvo, loďstvo. Jak vidíte. Takže bohužel no. Admirál nám utek. Nás tam pěkně odstřeluje. Další loď nám prchá. To je marný. Bohužel lidi. Tohle asi nebude naše. Je to všechno prchá. Taky uděláme co největší ztráty, ale bohužel. Prostě jak ty lodě nevyhrávají, tak... tak se nám to prostě všechno vzdává. Leč se snažíme, nemáme dost sil. Leč se snažíme, leč. Síly nám nestačí. Flojta, no. Jo, tak ale ona se taky vzdala, vlastně tam už prchá, že jo. No ale tam prchá všechno, co se k ním přiblíží, jenom jim přijde. Ale, ale. Indian man. Bohužel, no tohle to není moje parketa. Poškození trupu, no. Takže přijdeme o prachy, no. Asi znatelně bych řekl, že to pocítíme. A ta Marata je v tomhle tom hrozně příšerně silná, no. Jste viděli určitě, co mají. Prostě všechny flujty utíkají, proboha. Nic, no. Lodi, otočte se, flotilo. Urychlíme to, nebudeme si tohle trápení asi prodlužovat. Vysloveně. Když se nám jakoby ty lodi docela vrací, přijde. Jenom ty, co mají fakt poškozený trup, tak vypadly, jinak se nám to docela i vrátilo. Škoda ty galeony, ale no. Ty se stále nechce nikam. No prostě bobepujte nějak. Jo, ale. Jsme tuhle tu mrachu, co nás tady odstřeluje dostat, to by bylo příjemný. Pěkně nám to prořídlo. Pěkně. Šup. No, ty to nás sypou teda velkým. Co tohle loď furt vymýšlí? Bluj pro boha. A mohla by jakoby bouchnout, nebo aspoň něco. Říkáš, že taková ale malá lodička, ty ho bude také držet pekelně. Tam ty pluješ. Zráně se otoč.
zaměste mrchu. A vrátila se. Proč se neotočíš? Chytla moc vítr. Dneska se jí plachty a otoč se. Nevzdají se a nevzdají se. No. Aspoň to. Aspoň takovýhle drobný úspěch. Tak nic, dámy a pánové. Se vrať pro boží všechny rány. My to otočte na další bok a zkusíme si jim ještě postavit trochu. Tohle je marná teda. Aspoň mi to nedá zadarmo, no. Navíc útočí na nás zvoně, no, ale fakt jako je na 40 minut tady trápit se nebudem. Se otáčet nebo čekat na písemný příkaz. Zase to dáme jenom takhle trošku rychlejší, no, to bude asi lepší mnohem. No a prostě loď po lodičce, no hold. Zkusme. Já to prostě nedám, že jo, připraví ho všechny příjmy takhle. Parchanti. Žádný takový. Pěkně do nich. Kámože mi ještě co je holandský námořnictvo zač. I kdybychom nevyhráli, nedáme jim to zadarmo. Se otáčí proboha. On drží teda jak prase. Jako hrom. Jen to do nich koste, jen to sypte do nich. Vůbec se nenechte. Tady úplně. Nebojí se nás, výborně, ale tu jednu loď jsme jim teda poslali do prčic. Může to ta naše druhá. Já si otočím bokem, co? Druhým. Poste to do nich. Škoda, no, jako.
jsem si říkal, že bychom měli to námořnictvo docela dobrý a jakoby fajn. Ale je vidět, že mám prostě ještě nedostatky, no, v námořním boji. Vypadalo to chvílema fakt dobře. Má prostě ty lodě v dobrém stavu, no. To je jeho obrovská výhoda a tomu já se úplně rovna nemůžu, no. Až tamhle tu bychom mohli potopit ještě. To je ta naše slečna otočí. Otáčet na tu loď samozřejmě. A já... Alteponí. No, sakra, přiblížíme k těm jeho řadám, to je na prd. Ta nám utekla. Aby se mohla kryt naše záda. Ty obchodky pošlem také do zádu teda. Nám dávaj. Bohužel, bohužel, bohužel. To mě tak štve tohleto. Pár lidí jsme potopili a on jak má ty bitevní. Má je, že v perfektním stavu. Tak bohužel. Škoda, že v těch obchodních přístavech se to nedá opravit. No. Ještě to na všech trasách. Byla prýma. Výborně. Ona se vrátí a hned uteče, to si děláš srandu. A nepřekážej teda, když utíkáš. No ale. A ještě máme nějaký naše fluity teda. A vůbec se mi to nelíbí už. Nás také rozdělil a my jsme v prčicí, že jo. Nebudeme to prodlužovat, mě už to nebaví. Úplně mi to rve srdce, ale tohle nemá cenu, nemá. Tak bohužel, no, budeme o 2500 chudší, no. Kde oni prostě berou na to všechno? Já chci taky tolik peněz. No, to nás sakra teda skrouli. No, teď jsme vydělávali skoro 18 000 a teď tohle. Hodně nás skrouli. Hodně. No, tohle tomu já se prostě nemůžu jo postavit. Co mám tady? Tak jako pardon, ale já mám, no jasný, jo, jo, jasný, nás krouli, protože pruský námořnictvo. Asi děláš srandu. Tolik pruskýho námořnictva. Na to samozřejmě nemám nic, že jo, ale... Kurňa Briti, co tu dělat? Doprčit s nima, ty jo. Šalupa, pátá, šestá. Řadová, čtvrtá, no. Musíme investovat do námořnictva, protože jinak jsme v kelu.
To je samozřejmě taky. Takže my to uděláme ještě jinak a šalamounsky, protože tady je mi jasný, že máme prd a uděláme prd. Takže ty zase se přesuneš, zkusíš napadnout trasu. To nám trochu přidalo. Budeme ho pirátit, no, co se dá dělat? Co se dá, dámy a pánové, dělat? Tak. Pořádně to vojsko. Nesmíme se nechat dělat, ale samozřejmě zastrašit. Už jsme dělali s menšíma příjmama. Bylo nám hůř, měli jsme všechno na prd. Ale zvládli jsme to. Takže naopak, já se tady jen tak nevzdám. Pošlu si další vojsko, porazíme tady ty Benátky. Porazíme úplně Benátky. Možná bylo úplně nejlepší prostě vzít útokem celou tu Itálii. Ať se to bouří jak chce, ale prostě vzít je útokem. To samý možná tady s těma Němcema, no. Má teď ty Drážďany docela volný. Avšak se tak nemůžeme, že jo, spakovat a odejít se tady z toho. Hlavně ještě nejsme docvičený. Což bych hnedka napravil tím, že jsem... Nahodíme řadovku. A mrkneme na tu Ameriku, ta nám to musí prostě potáhnout, Amerika. Jo, tam je to v pohodě. O, abych teda řekl, že by... Proč mi utíkáš na moje území? Který blb takhle ustupuje? No, šup, pryč, nazdar. Tak. Toho nemá za stolik, no, ale my bychom potřebovali ještě trošku posílit naše řady. Tady máme jednu řadovku, lodě budou zatah, paráda. Tady mám jednu řadovku, uvidíme, kolik tam toho bude, jestli tam zase bude pár pirátů, tak na tím mávneme rukou, jo, ale... Fakt mě nejvíc štve to, jak to tady s náma dopadlo. Námořnictvo, no. Já mám sice, ano, ty... Fujty jsem, Indiamany jsem si tu nadělal. Ale k čemu mi jsou, když neporazím takovýhle námořnictvo, že jo? Takže možná, hleďte, já to udělám jednoduše. Ztratím příjem, stejně tady nic nevydělávám. Šup se do Ameriky. To je to, že nám to vzalo prd. Že když nám bude blokovat ten přístav, tak my nemůžeme nic. A mě teda nejvíc jakoby mrzí to, že já mám tady tolik možností, tolik přístavů, ale prostě mi to prej blokuje ten hlavní a mám kvůli tomu nulu. Což mi přijde jako totální blbost, ale... Ach jo. Ty Berti by mi jakoby mohli trochu bránit, jako... Nevím, kam se nadspoje svý námořnictvo. Tady ti šmejdi do zajista museli, že jo, naverbovat to nejlepší, co mohli. Udělat šílenou flotilu, no, možnířová sketch. Ty čtvrtý, no. Pátá. Když budu mít víc těch čtvrtých tříd, tak na tom budu dobře, ale oni jsou drahý, pokud vím dost. Hlavně na tu údržbu. Galeona. No, ty pekelně drahý, to je ta Galeona, to je zlatá oproti tomu. Náklady na žolt, no. Ach jo. Já jsem se dneska do té kampaně pouštěl. Jsem viděl, že něco špatně. Tady pěkně to tady vylepšuje, pěkně se s tím hraje. Počkám na ty posily a až budu mít plnou armádu, to na něj vyrazím, jako to musíme prostě porazit.
jsme využít toho, že tam má spíš ty granátníky a pobít mu to nějak šikovně. Zase na druhou stranu nám chybí prostě to dobrý vojsko tady, no. Dáme poslední tah. Viděl bych to takhle na to, stejně už tady zase kecám hodinu. Ale fakt mě to mrzí, jako to... Takový krásný příjmy jsme měli a oni hned přijdou a... No, ty nebudeš vydělávat, ne. Ach jo. Tak to vypadá, že ta naše světovláda asi nebude tak velice zdárná, jako bychom chtěli. A ještě, že nemám jakoby fakt řádný spojence, že já nemám čím do tohohle jako jít. Italové si tam budou dělat vylidovací akce, to je mi jasný. Bohužel Benátky jim pomáhají jak děs, že jo, tady tu děsivou flotilou. Oni válčí to, ale máme nový volby. Tak tomu se věnujeme jako prvnímu. To je dobrý. Asi ho měnit nebudeme, ať tam nedostaneme nějakého troubu. Plus k ceně, tak ty jsi šmarňák, ale jako za justici. No tak, neumí nic, dobrá. Mistr války. A máme tu teda marňáky, taky nejsou moc oblíbený. Ty vole, máme úplně šílený příjmy. Nic nevyděláváme skoro. Já bych potřeboval přecvičit ty vojáky. Tady na mě furt běží jeden prus za druhým. No ale asi se necháme mít služebník. Jo, takhle, aha jo, on dostal jako novou vlastnost. Cover hacker. Tak jo, máme ty řadovky, ale... Nekrašne hra. Uf. Mám zastavilo srdce z vás, ty. Co si děláš prču, hajzlím? Myslej vážně fakt tý hře vždycky. No, proč by tam nemohli holky? Ach jo. Ach jo, proč já vždycky? No prostě to opravíme celý, kašle na to. Potřebujeme ty lodě, za každou cenu je potřebujeme. Ale já uvidím, co tam bude. Napřed si to vojsko nabereme. Naložíme. Ano, prosím, chci naložit toto. Děkuji. Může nic z toho vybrat, že jo? No není tam málo těch pirátů. Není jich tam málo, no. A aspoň jsme zjistili, co tam je. Takže my naopak. Ale když pojedeme sem, tak dáme nábor tady. Ještě předěláme. Že se nevyplatí teď moc kupovat generály. Samozřejmě nám museli
Indošové zase zrušit příjmy, že jo, protože je to sranda. Ach jo, co jsem komu proved. To dělostřelectvo určitě potřebují palebnou podporu, chlapci. Takže přišli jsme o obchod. No ale co s tím jinýho dělat samozřejmě. No a nám teda nezbyde nic jinýho, než tady zase se porvat s prusákama. Ty samozřejmě nás budou asi dorazit, i když kdyby oni trošku víc na mě utočili, tak by mi to vyhovalo víc. To je Freikorps, oni mají Freikorps už. Ty bláho. Dobře. Tohle bych rád pobil, protože tu evidentně... Ne, to je rostoucí. Co nám je kuješ, Janove? Co nám je kuješ, Janov, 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 Janov. 18. No, oni jsou spojenci, takže oni ho jakože v úvozovkách brání, to chápu. Tady nemáme teda nic. A když ho dám sem, ty vojáky, a vemu tu armádu a zautočím teda na ně, protože musíme. Tyhle ty si určitě nenechám utéct. Pro případ nekalého, nemilého pádu. Asi jo, jste nejstarší. Jo, přijde jako posila, výborně. Dělostřelectvo bude nepříjemný. No tak si dáme další epizodu, protože tohle mě nedá. Já bych to zapomněl, byl bych nervní. Tak si uděláme pořádný dlouhý díl. Stejně na to nikdo nekouká. No. Špatný to tu nemáme úplně pro to dělat třeba. Takže my se tady takhle rozmístíme. Vezmeme si naše řadovičky. A jo, tak to ne, to už uděláme jináč. Právě že naopak, vy budete ve středu. Uvidíme, kde budou, no, tam to je spíš lepší pro pěchotu. Tak, dostáneme co můžem. Prostě v jednoduchosti je vždycky síla, to si pamatujte. To bychom měli. Zapneme bitvu a oni se samozřejmě rozmístili takhle našikmo proti nám. Což asi nevadí úplně. Já nicméně budu muset tohleto křídlo celý stánou generála sem. Tohle dělo taky otočíme. Kompletně to pootočíme celý. Pootočíme to kompletně proti ním. Takhle to dáme za horizontu jízdu. Když to naše řady dáme takhle proti ním. Tak jo, to by šlo takhle. My naštěstí teď nemáme kam spěchat, protože oni jsou ještě daleko. Tak, kam já si dám to dělo teda? Aha. Kam oni prchají?
že by nám nechali ten kopec. Ale já se takhle jakoby přiblížím. Budeme si samozřejmě nic jakoby nalhávat. Pravděpodobně na nás něco kujou. To vůbec není špatná pozice pro dělo. No někam mizej, no. Ale do takového dělolíku zrovna, to si nevybrali mládenci dobře. To si vůbec mládenci nevybrali dobře. Naopak, mně se to docela líbí. Tady když se nám... Jo, mám já špatně takhle děla. Naopak, když nám se to podaří tady pěkně rozmístit, tak je budeme moct odstřelovat mě parádně. Což je velká výhoda. Jsem neviděl, že to AI mě chce takhle jakoby nahnat na sebe. Až jakoby celkem mile. No dělá to jakoby asi docela takticky, protože nejspíš hraje na čas. To nějak přeformovává, no. Tak já se asi s tím dělem nebudu tady vůbec nějak bát. Dáme ho na féra sem, protože vidím, že moje pěchota se tam dostala bez jakýhokoliv odporu. Z řad nepřátel. Tam evidentně mít první ty muždíře. Tak. To vypadá jako fakt dobře, ale zatím, až se tam dostanou ty děla, bude to paráda. Zkusíme tu jízdu mu trochu dostat. Zrovna tady mezi těma barákama je to pro nás docela dělaný. Tak máme tu palbu po řadách. Já bych tam potřeboval dostat tu zpropadenou pěchotu už. A to hlavně to dělo střelectvo. On tady jezdí jak fanfulín. Už to dělá dobře asi, ale... Ne, dostane. Dostane pěkný. Pěkně nastříleno od nás a... No, to by mohli puknout. Výborně. Nic nám toho nepadlo, my se rychle stáhneme. To chce fakt to rychlý děl střelectvo, jsme tam hrozně pomalu všude. Ale teď mu vlastně rozstupujeme jízdu.
doufáme. Tak pojďte na to karé, ale ta kavalérie, to byste mohli dostat tu houfnici zrovna. No, to dejte karé, vy taky. Výborně, šup. Střelectvo a palte po nich už. No, klasicky do Švýcarů, že se jim zachtělo. To už je normální. Uteč. Nerušte to, chcete jim pomoct. No, ale pěkně do nich. To je řadová pěchota. Tak prchněte. Tady bychom to měli. Do nich. Tak pojď už s tím dělem. Šup. Honem. Tak. Co mi tady? Dělo sem. Necháme tu jednu řadovku a zkusíme tady na ně zatlačit z druhé strany. Už bych tam nemohl. Jo, ona tam je skalčička, tak to jo. To samozřejmě všechno. Všechno mění vždycky. Skalčičky jsou samozřejmě zlo, velký. A tady by bylo dobrý dílo. Ale jak se rychle mění názory. Třeba střílel jsem teď svým, co? Je vždycky regiment, no. Kvalitní řadová pěchota, no, tak to budeme muset přečíslit. Co nejlépe. Ale dokud se tady budou motat, tak je to paráda. No hele, pojďte do té kvalitní řadovky. Pěkně, jen jí dávejte. Možná by to chtělo jít takhle trošku do lepšího úhlu. A naopak tady. Jo, my takhle pěkně sevřeme, to vypadá fakt solidně teď pro nás. No, jen jich palte takhle, tady. No, hele, paráda. To jsme prolomili. Naopak. No, to vypadá už i docela dobře. Opravdu dost.
Jak jsem také nachmoustený hlavně na sobě, to je parání, bude pro to dělo střelectvo. No a už nejde, začínáme pálit i... Super. Tak. Já bych to dělal hrozně rád někam umístil na pořádnou pozici, ale... Co je s váma? Bůhli dělat, je pro boha, utíkej. Ty už tu ráno měl být. Zbouchat to dělostřelectvo, budeme pálit tady do jeho řadovky. Tady se přiblížíme ještě s naší teda. To půjde. Vypadá to, že ani nebudeme mít pořádný ztráty, protože oni na nás nemají fakt, vysloveně. Šlo fakt dobře. Takže takhle pušnem. Jsme na Fera to dělo mohli dát sem, co? Jako do boku. Vůbec se jich nebát. No, ale ty jsou v kopru. Přesně do toho karéčka pal tekucí. Přesně do toho karé, pojďte pálit. Parádní. Lepší to by nemůže už ani. Ježíš, taky vem ten na bajonety probovat 12 mužů, tady nebude přece stát. No, pojďte. No. On miluje, jak také pěkně střílej po těch řadách, můžete si to udělat hustší. A neustále do nich střílel, že jo? Furt a pal a pal a pal a pal. Pěkně jedna za druhou, že jo? A pokračovat prosím, vypneme palbu a teď se kavalérie. Čiň! To dohánět nebudeme. A budeme dohánět tady ty veškerý pěchoty, co tu jsou. Tak. A myslím, že už nemusíte střílet po někom, chlapi. Mějte si hrady a máte padla. No tak jsme takovou bitvičku nakonec si dáme. Proč ne? Ale fakt mě to mrzí, to námořnictvo. To je takovej pech. No, puklicový pušky, ty si ani pořádně nevystřelili, to je parádní. A ufnit se mu hod asi zbyde chlapcovi.
Jste vystát mi taky. Pěkná. Aspoň na tom bitevním poli jsme něco. No tak to je nádherný, ale jako stovka ku sedmistovkám. To se povedlo. Kdy my se budeme muset vrátit, no. Vrátit a já to asi doplním prostě tady tou jednotkou. Prostě ji naházíme k ostatním. Čím se nám vrátí nějaký prachy. Tak tu kvalitní řadovku tu si moc rád nechám přecvičit. Šupa je to. No a vyčkáme teda, až se to přecvičí. Skaná vlastnost. Loď se to dorazilo, jo, to jsme řešili už teda. No tak jo, no, tak hod, budeme muset získávat provincie jinak. Provincie jinde a prachy jinde. Třeba se nám další vláda zlepší. Ale fakt mi štvou ty peníze. To byl takový krásný zisk, tím bychom je převálcovali, ale oni prostě vám ukážou prostředníka. Nazdar bazar. A to jsem měl takovou radost, že jsem se zbavil toho Španělska. Ach jo, no, ale co se dá dělat? I taková prostě ta kampaně. Já si sem hodím naše piráty. A uvidíme, no. Zisky teda hold prostě zlý. Nedá se nic dělat. Tyhle ti šmejdi s náma odpova nechtějí, že jo? Protože proč by jaký měli? Když jsou kamarádi prusáci. Což mě teda napadá, že já bych ten Stuttgart mohl zabrat, ale napřed bych asi radši ten Berlin pěkně vydělává. On by byl fakt super s někým, aspoň třeba s těma Polákama, zkusit vyvědat mír. Ale tam to nepřímo, ani kdyby chtěli. Ale tady zkusím úplně udupat. Těma technologiema. Prej urazit, ty jim nabízíš všechno, co umíš, jenom za blbej mír. No nic, no, halete, díky, že jste sledovali, pokud vůbec. Těm, co ano, velký dík. A příště se snad popasujeme tady s těma armádama. Snad zvládneme porazit i tady ty Benátky. Musíme prostě prorazit pevnou, tvrdou silou. Takže příště.